Dnes nás realitní kamera zavedla do krásného města Mělník, který leží na soutoku řeky Labe Svltavou a které za město královské prohlásil Karel IV. Nádherná scenérie zámku na vrchu nad řekou Labe spolu s přilehlými vinicemi tvoří jednu z dominant města Mělníka. Mělník disponuje veškerou občanskou vybaveností a je zde výborné autobusové spojení směr Praha, Neratovice a v opačném směru na Štětí. Autem se dostanete do Prahy za 30 minut. V těsné blízkosti se nachází chráněná krajinná oblast Kokořínsko. A právě zde v Mělníku, v poklidném sídlišti Slovany, vám nabízíme ke koupi družstevní byt o velikosti 2+1. Jednotka je sice v původním stavu, ale jako investice na pronájem si dobře poslouží. Pokud se rozhodnete byt rekonstruovat, tak budete mít díky lehkým vnitřním konstrukcím možnost upravovat jeho dispozici. Byt má 2 pokoje, kuchyni, koupelnu, samostatné WC, prostornou chodbu, přímo v bytě komoru a v suterénu sklípek. Celková výměra je bezmála 50 metrů čtverečních. A pro ještě lepší dojem z videoprohlídky jsme si dovolili některé místnosti doplnit nábytkem. Bytový dům je zrekonstruovaný a nachází se v lokalitě, kde je dostatek zeleně a mnoho relaxačních zón. Parkování je volné přímo před domem. Pokud vás nabídka zaujala, podívejte se rovnou na virtuální prohlídku, naleznete ji přímo v inzerci. Pokud chcete byt vidět naživo, sjednejte si nezávazně prohlídku a přijďte se podívat do velmi pěkného a cenově dostupného bytu, do kterého se můžete i hned nastěhovat.